Ди. Harus kita punya punya geo se Minecraft ya. Dengan televisi kustomu. Kamera. Слухатка, так же. Макс. Найди так. Это ваше... Скажите... Это базонику. А дамы... Так. Так. Делаем спики с нами читай. Trochu se mi to seká, jo, takže asi brýt. Se mi to moc nelaguje, ale tak dosti děte sem, jdeme jsme skoro na ostrově. Tak, pigmy. Máme masíčka, 3. Trošku se mi to fakt lidi seká, takže... Tak, tady se natěžím malou kytku. Tak jdeme těžit, tudu, šup.
Tak. Co se zase soustředila na ten Minecraft. Tak pardon. Tak. Na. Rychle, tak mám nějaké. To tady si dáme dřevo, nějaké schody, nějaký žebříček, tak. No a zatím se tady postavíme asi nějaký domeček. A potom uvidíme. Tak, tak zde na malinký domeček postavíme, potom půjdu ještě něco těžit a pak se uvidí. No a tak, takhle to půjde dál, potom si natěžím nějaké ovečky, natěžím prostě jako, prostě si nějaké ovečky prostě nějaký si nachytám a potom se uvidí. No a tak a potom se vám ozvu, ale to až za chvíli. Mám tady ukážu nějakou část jedinou, kterou tady udělám a pak tak tady máme nějaký strom, tak my jsme tady nenarazili do toho stromu. Tak a ještě něco bychom měli mít. Tady. Je kráva. Kráva, ta kráva, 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 leděna, tady kráva. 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 Jak se zabít krávu? Kráva. Kráva. Já chcu krávu. Jo, lidi, mám krávu. Krávu mám. Tak teď musím rychle domů. Máme to bez zombíku, takže v pohodě. Tak to konček domů. Tak teď jak domů, lidi. Tak. Lidi, ovce. Lidi, já potřebuji vlnu a maso, jako. Jak mohla chrápat. Jak naradit věci, které nesmíte dělat, něčím využívat.
lidi, u nás za prvý za chvíli noc. A já nemám žádné dřevo, jako si vemte teď. Mám už jenom 9 dřev, jako. To si ze mě děláte jako srandu. Mám 9 dřev. Ne, lidi, ne. To mi fakt nedělejte. Jako vy mi nic neděláte, ale... Já nechci mít jenom 9 dřev. Tak ne, to mi fakt nedělejte. Já nechci mít... Sakra. Musím přečkat noc. No, tak si dojdu natěžit tenhle stromek a tak se uvidí. To teda, co takovou apku tady mám? Jako? Nějaký dřevo chci, já chci nějaký dřevo. Dřevo. Jo. Jo, mám dřevo. Mám dřevo. Jo, mám dřevo. Dřevo. Dřevo, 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 dřevo. Mám dřevo. No, mám dřevo, no, tak mám prostě dřevo, no. Všichni si říkáte, že ta holka je nějaká dřeba, ne? No, tak má dřevo. Mě pro mě je to zažná vzácnost. Dřevo, jubí, já mám dřevo, dřevo, já mám dřevo, dřevo. Tak, aby jsem potom tako mohla vylézt. Noc. Takže lidi, já dneska asi končím, protože tady mám film a mě docela zajímá, takže natočím další díl, určitě natočím další díl, když to bude tak 10 lajků, tak určitě natočím díl další a já si myslím, že čau.